Míno, v první řadě velká gratulace. Děkuju moc. Jak se cítíš? Nejlíp na světě asi aktuálně. Od začátku do konce suverénní výkon, myslíš, že za to mohla příprava ve Spejblu? 100%. Pod vedením Mickey Mouse nedává nikomu nic zadarmo. Kluci ve Spejblu mě mlátili takovým způsobem, že Laduška nedala ani 0,5% do mě toho. Ale tak cením, že nastoupila, no. To je tak jediné, co můžu říct. Co se ti honilo v hlavě, než jsi nastoupila do ringu, co v průběhu a co po zápase? Tohle jenom tohle, celou dobu. Zabij! Nebyla jsi nervózní? Ne, ani sekundu. Já nevím proč, já jsem na to celou dobu čekala, když jsme to řešili už. A já nevím, kdy to mělo přijít, ale nepřišlo. A já mám takovou radost. Leží ti někdo další v žaludku? Ne, mám vás všechny v píči. Budeš na osmičce? Nemám soupeřku, s kterou bych chtěla jít, ale pokud se někdo najde takovej, tak je to možný. Na co se ten soupeř může těšit? Na mě celou! Kromě tvýho zápasu byl tady nějaký, který jsi si užila a máš nějakého svého favorita tady? Celkově jsem byla s klukama v šatně, protože jsem nechtěla být prostě s člověkem, co hází hovna, nic jako... Nemám proti ní nic jako člověku neznámý, ale nechtěla jsem být s člověkem takovým v šatně. Ta nakonec nenastoupila, nepochopila jsem, takže jsem byla s klukama, byla jsem tam, vlastně všichni jsme vyhráli z té šatny, takže to bylo prostě, já jsem jenom koukala, jak sbíráme ty trofeje a teďka ji to můžu donést i já. Ježíš, já mám sobě tolik adrenalinu, vám vyskočím do vesmíru. Oh my god. Budeš pokračovat v přípravě, říkala jsi v minulém rozhovoru, že ti to hodně pomohlo, právě ten sport. Budeš pokračovat ve Spejblu? Zítra už jdu. Ne, určitě. Dám si týden pauzu maximálně a už tam jsem znova, možná to ani nevydržím ten týden pauza, protože já ani nevím, co jiného bych dělala. Je to mě to jako část denní rutiny, já nevím, co bych jiného dělala. Jak oslavíš vítězství? Jdem se vožrat, děcka, strašně. Jdu na hotel, tam si osprchuju a pak to rozjedem. Míno, děkujeme za rozhovor, hodně štěstí, do budoucna.